Ty nechceš to? Prosím? A kdo ti to počítá? Kdo ti to počítá? Ne, Vicky říkala, že ti to spočítá. Fakt? Spočítáš mu to? Ty jsi říkala, že jo? A Lísku, já ne. Já jsem to cítím dobře, pojď. Já jsem Spočítá co? Já to natáčím. Já to natáčím. Já se ho bojím. Tak to zvládnu. Tak 3 minuty, tak to vydržím. Já taky, no. Já bych potřebovala jít no. Já si zkusím nový grip. Jo. To je na 3 minutky. A dísku, až budu moc, tak mi řekni, jo? Dobré? Takže zapínám. Dísku můžu? Ready? Čas mě ty jsi říkal, veď? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Pojď, pojď. Pojď. Minuta 30 za tebou. Pojď, vydrž. 20. Pojď, je to krátký, pojď. Stop. 2:13. Pojď, Adis. Pojď. Pojď. Pojď ještě, drž. Pojď, máš krásný čas, pojď. Pojď. 3 minuty. Pojď, Adis. Dělej, pojď. Krásně jdeš, pojď.
3,47. Můžu to stopnout, ta disku? Zadělalo, co? Ty na ty boužanky. Furt nohy. Ty pičo, slušný. Furt odrazy. Už vidím. V pohodě, úplně v klidu, já to nejdám. Trochu. Jak jsem to šel? 3,47. Co je fakt? 3,46. Ještě jsem jí. Co je? Jsem to vzal o pár sekund moment. Točí? Taková, že sekunda dobrá, vole. Co? A to mi to nasensovaný. Která sekunda dobrá. Jasně, jak jde. Ale to že proč ne? Podívej se na to. Možná to bude ještě třeba 3,45. Na jako sekundu dobrý, no. Jo? Ale každá sekunda dobrá, já to pořád.